Ahoj, vítejte u mého dalšího videa. Dneska jsem se rozhodla pro vás natočit unboxing, budou to hračky a pořídila jsem je na Montessori bazaru na Facebooku. Hrozně se na to těším, tak jdeme na to. Mám tady ten balíček, co mi přišel. A jako první, je to teda poctivě zavalené. A je to takovéhle pucle. Měly by tam být, jsou tam 4 obrázky. Vzala jsem teda s motivem zvířátek, protože pro Amálku zvířátka to je prostě super. Je to v papírové krabičce a hrozně se mi líbí ta krabička, protože má takhle magnetické zapínání. No, tak si myslím, že pro děti super, že se to takhle jednoduše zacvakne a vevnitř teda jsou ty obrázky. Je to z papíru, ta krabička, a tohle by mělo být dřevěný, to pucle. Tohle je jeden obrázek. Já bych to teda udělala ještě silnější. To pucle jsem objednávala protože mezi tím vám ukážu další obrázek. Protože Amálka teďka má nějaké období, kdy fakt jako skládá všechno dohromady, vkládá různě tvary. A právě máme pucle, který je v knížce, ale je papírový. A ona jak trošku ještě je nemotorná, přeci jenom, tak se to občas ohne a úplně dobře se jí to tam jako nevkládá. Tak jsem si říkala, že to dřevěný by mohlo být lepší, ale čekala jsem teda popravdě, že to bude ještě trošku jako pevnější. Mně to přijde takový jako trošku pevnější karton. No, tak uvidíme, co to udělá, až to bude mít Amálka v ruce. Mělo by tady být teda ještě jedno. Jo, ještě jedno, to je pro moji kamarádku. To je jejího synka. Měly by tam být nějaký dopravní, vám to ukážu. Takhle, jsou tam vlastně všechny 4 ty obrázky. Zase je to teda na zapínání magnetický asi. No, jo, je to na zapínání a zase jsou tam takhle ty 4 obrázky. Tady ještě teda jsou všechny ty 4 obrázky takhle pospolu. Každý ten obrázek má 12 dílků. Tak si myslím, že pro děti akorát není to moc, nejsou to tisíce, aby to skládali hodiny. A jak jsem říkala, jsou to teda ty zvířátka. Ještě vám ukážu ty dopravní prostředky. Přijde mi, že je to trošku složitější než ta zvířátka, protože když se podíváte, tak na těch obrázcích je mnohem víc maličkých věcí. Třeba jak tady máte hasiče, tak je jich tam spousta. Jo, to letadlo taky, je tam vlastně hromada věcí, že u těch zvířátek tam byly třeba 2-3 zvířátka a dobrý. Pro kluka je to naprosto skvělý, hlavně pro toho chlapečka, té mé kamarádky, ten jak je někde bagr nebo auto nebo nákladák nebo něco podobného, tak je úplně nadšený. Tak si myslím, že super takhle pro chlapečky. Jako další, tady máme tohle asi bude domino. Předpokládám. Jo. A to teda vypadá líp, než jsem čekala. Je to zase v papírové krabičce a mělo by to být zase ze dřeva. A to teda vypadá hrozně hezky. To se mi fakt líbí. Jsou to takovýhle malý kousky. No malý. Myslím si, že pro ty děcka jsou tak akorát. A je to fakt jako hodně pevný, protože je to teda dřevo, samozřejmě, tak dřevo bývá pevný, že? To jsem se trošku taky předvedla, ale je hrozně hezký. Na obrázku nevypadalo až tak pěkně, tak jsem nevěděla úplně, co čekat. Nevím teda, jestli Amálku zaujme to domino, protože vlastně žádnou takovou podobnou hračku nemáme. A uvidíme. Podívám se, jestli tady je napsaný, od kolika ti to je let. Na tom pucle je napsané nevhodné pro děti do 3 let a použití pod dohledem dospělé osoby. Tak si myslím, že když se to bude používat jako pod dohledem naším, tak to bude v pohodě. A tady na tom dominu
Takže, to vypadá. Tady vlastně není napsaný, pro jaký to je věk. Nebo aspoň to tady nevidím. Takhle na první pohled. Ani na druhý pohled. Není to tu. Takže asi prostě tak, jak člověk nazná, že by toto dítě mohlo zvládnout, tak to tam je. Z Domina teda jsem úplně nadšená. Je určené pro děti od 3 let, to jsem teda vyčetla nakonec na krabičce. A Málce sice budou teprve 2 roky, ale myslím si, že by to mohla zvládnout. A teď teda přichází ta věc, kvůli které jsem to objednávala. A to je tady tahleta skládačka. Už ji máme vyzkoušenou a Málka ji má půjčenou od kamarádky, jsme ji trošku zabavili. A je to takováhle skládačka. Vlastně je to podstavec, na něm jsou kolíky, když to sundám, tak tam máte taky kolíky. A podle počtu kolíků se tam dávají, že různě ty tvary. No, to zrovna, teď to dávám blbě, tak, teď to je správně. Jo, takhle různě se tam dávají ty tvary. A Málku to strašně baví. A jo, ještě taky musím dodat, že ty tvary ona si skládá třeba i mimo jakoby ten podstavec normálně do řady, nebo si z toho skládá tady z těch 5 úhelníků, třeba se dá takhle kytička, že to vlastně člověk nemusí používat jenom jakoby s tím podstavcem a to dítě si s tím leckdy samo vymyslí prostě nějaký hry, které by třeba mě vůbec nenapadly. Ale hlavně, když se baví. Na skládačce nebylo napsané, od kolika je let, takže si myslím, že asi záleží na každém dítěti, jak se mu zrovna chce a co zvládne vůbec. A Málka někdy si skládá ty tvary takhle třeba do řady, nebo tady z těch tu kytičku. Takhle. Dá se určitě na tom procvičit jak tvary, barvy, rozvíjí to jemnou motoriku tohleto. To si myslím docela dost, protože hlavně tady ty složitější pro to dítě nejsou úplně jednoduchý tam trefit na ty kolíky. Jo, musí se to dítě trošku jako snažit. Není to úplně, že by to šlo samo. Ale potom, až prostě to dělá po několikátý, tak Málka už teďka teda jako to tam sází úplně, jako by to dělala od jak živa. Tak, to je z dnešního videa všechno. Mám teda z toho strašně radost, hlavně z toho Domina. To teda mě úplně překvapilo, že je tak hezký. To je asi lepší, než jsem jako vůbec čekala, že prostě já jsem se těšila na tohle, ale nadchlo mě fakt Domino, prostě za mě super. Takže tohle je z dnešního videa teda už opravdu všechno. Děkuji za pozornost, pokud se vám to video líbilo, budu strašně ráda, když mi dáte like. A pokud chcete odebírat, tak budu taky hrozně ráda, dole je takový červený tlačítko, tak budu ráda, že na něj klikněte. No a budu se těšit zase u dalšího videa. Čau!